Dobrý den. Takže dneska, děti a paní učitelko, máme na oběd krupicovou kaši a párek v rohlíku. Jo! Takže co si dáte? Dobrý den, paní kuchařko. Já bych si dala asi párek v rohlíku. Vím, že to není zrovna vydatný oběd, ale párek v rohlíku miluju. S hořčicí, prosím. Ano, samozřejmě. Pípněte si. Píp. Prosím. Děkuji. Ahoj, Destiny, co pak si dáš na oběd? Máme krupicovou kaši. Prosím, krupicovou kaši. Prosím. Ahoj, Třpitko, co pak si dáš ty? Píp, prosím, párek v rohlíku. S hořčicí nebo s kečupem? Kečupem. Tady ho máš. Píp, prosím, mravence. Já se z tebe zblázním. Kolikrát ti mám vysvětlovat, že mravence a jiný hmyz tady nevedeme? Můžeš si vybrat krupicovou kaši nebo párek v rohlíku, ale mravence v žádném případě. Kdo to kdy viděl, aby v jídelně podávali mravence? Takže Píp, prosím, párek v rohlíku. s hořčicí nebo s kečupem. Hlavně neříkej, že s mravencem. Sašticí vypadá jako mravenec. Tady máš. Já se z těch dětí jednou zblázním. Ty by pořád něco chtěli. To je strašné. Ahoj, Micko. Píp, prosím, myši. Teď jsem to říkala. To je strašné, strašné, strašné. Paní učitelko, kam letíte? Já jsem paní kuchařka. A už to mám plné zuby. Nemáme myši, mravence, ani jiný hmyz, ani jiné pochutiny. Rozumíte? Děti, já se z vás jednou zblázním. Chceš kaši nebo párek v rohlíku? Jestli ano, tak si pipni. Jestli ne, tak nashledanou. Píp, prosím, párek v rohlíku. Prosím. Asi to nechám vyhlásit rozhlasem, že žádné takové věci nevedeme. To je dobré. Mamka dá lepší krupicovou kaši a párek v rohlíku. No nevím jak vám, ale mně to tedy chutná. Já jsem zase dostala vynadáno, že nemají myši. Jo, a já zase že mravence. A vy se něčemu divíte? Jsme v jídelně? A chtít mravence a myši, kde jste to kdy viděli? Jako čo, když ty chceš kosti? No jo, ale doma a ne ve školní jídelně, rozumíš? Protože kosti jí jenom psi. Ty, co pak tady třeba mravenečník by si dal kost, to asi těžko. A ty sypeš. No já vím, ale já si dám kost doma. Tak děti, kdo dojedl, odnášejte si prosím své talíře. Ty máte, bylo to výtečné. Děkuji. I bez kostí, protože já kosti nejím. Nashledanou. Nashledanou. Tak co, pochutnal jsi? I bez mravenců. Tak jo, nashledanou zítra. Nashledanou. Boříš mi tady Pardon. Bylo to moc výtečné a děkuji. Děkuji, nashledanou. Holky, mám překvapení pro paní učitelku. Má přece narozeniny. My jsme na to zapomněli. Já na to čisto zapomněla. Naše paní učitelka má narozeniny. A my jsme jí nic nedali. Co jsme to za žáky? Ona se u nás tak pěkně stará, má nás ráda a učí nás a má s náma nervy.
A my jsme ji ani nepopřáli, co budeme dělat? Nebojte se, holky, já se všechno postarám. A pozvu i ostatní. Tak dobře. A v kolik mají přijít? No, přijďte v 6. Tak dobře. Tak to vidíte. Já se tak starám a na moje narozeniny si nikdo ani nevzpomene. Je mi z toho trochu smutno. Ale stejně je mám ráda. Pokračování příště.